Našli jsme tady taxikáře u výstaviště, přišel další člověk, který nadával hlídce, poté neuposlechnul výzvy, takže byly použity donucovací prostředky, maty, chvaty, kasr, pouta. Použil strážník 3.1, levé 2. Ještě tady dořeším to jedno taxikáře, protože máme jeho doklady, tak si dám víc. Všem. Rozumím. Proč buzerujete furt taxikáře? Koho buzerujeme? Proč to děláte zrovna vy? A kdo tady s čím buzeruje? No já to slyším furt tady o tom. Proč mě natáčíte, já to nevím. Protože jste mi nadával, tak já čekám, jestli to budete opakovat. To je příklad, příklad. Takže mi přiložte vaše doklady, pane. Jo, ale no. Tadyhle jsem vyfocený. No. Doklady mi předložte. Pane, jménem zákona vás vyzývám, abyste mi předložil doklad totožnosti. Opakovaně vás vyzývám, abyste mi předložil doklad totožnosti, jinak budete předveden na služebnu. Naposledy vás vyzývám, pojďte z tady k vozidlu, jinak budou proti vám použity donucovací prostředky a to. Zkusně použít donucovací prostředky na mě. Ты свинья.